Dobré odpoledne, vážení diváci Live Signal TV. Vítám vás u krátkého reportážního pořadu, ve kterém bychom vám chtěli sdělit informace o aktuálním dění ohledně koronaviru na Chomutovsku. Protože se s virem COVID-19 potýká celý svět a některé informace se liší, můžete si v dnešním díle poslechnout slovo odborníka, ale také vyjádření tiskových mluvčích policie i hasičů s otázkou, jak to aktuálně na Chomutovsku vypadá. Jako první jsme se spojili s panem doktorem Zdeňkem Hamouzem, který je předsedou Sdružení praktických lékařů v okrese Chomutov a zároveň také praktickým lékařem v Chomutově. Pane doktore, dobrý den. Zdravím. Začnu aktuální situací, která je určitě pro mnoho lidí nepříznivá. Je vyhlášena plošná karanténa a lidé se nesmí shromažďovat ve více než dvou lidech. Moje první otázka ale směřuje tam, jaká opatření přijali lékaři ve svých ordinacích? Takže začala jste tou karanténou. Já bych se vyjádřil k té karanténě. To je jediný způsob, jak zabránit šíření viru. Problém je v tom, že ten virus je velmi sdělný. My úplně přesně doposud nevíme, jak se bude chovat do budoucna. Známe ty základní charakteristiky a je zapotřebí dosáhnout jedné věci. Snížit pokud možno tu špičku výskytu viru, aby nebyl přetížen zdravotní systém. Ono bez pochyby dojde k tomu, že dojde postupně k promoření celé populace. To je otázka půl roku, roku. Pak se situace sklidní a lidé budou imunizováni vlastně tím, že se s virem setkali, ale teď je nutno zabránit tomu, aby příliš nenarostl počet lidí, kteří jsou těžce nemocní, kteří by nám zahltěli především nemocnice. Takže to je důvod těm karanténním opatřením a proto je nutno je dodržovat, aby se prostě virus teď nešířil explozivně mezi lidi. Ale aby ta křivka nárůstu byla co možno nejplošší a nepřetížil se prostě zdravotní systém tak, jak je to dneska v Itálii nebo ve Španělsku, kde prostě ty lidé z důvodu přetížení systému umírají neošetřeni v nemocnicích, na chodbách, v čekárnách nebo Pane doma. Doktore, omlouvám se, že vám do toho vstupuji. Ale myslíte si, že tato situace opravdu může nastat? Může se to stát v České republice? Zatím ta opatření si myslím, že vycházejí docela dobře, i když se to nedá brát jako 100% záležitost, ale ten nárůst není zatím tak dramatický jako v západní Evropě. Ale uvidíme zhruba do 3 týdnů, jak se stav bude vyvíjet. Jinak než karanténními opatřeními se to řešit prostě nedá. Očkovací látka není, specifické léky nejsou, takže je nutno zamezit kontaktu mezi pacienty, protože mnoho z nich je ještě před vznikem nemoci asymptomatická, to znamená, nemají žádné potíže a už jsou potenciálně schopni ten virus šířit. To je to nebezpečí a proto je vyhlášena karanténa. Takže to je nutno pochopit, aby lidé chápali, že těmito opatřeními chrání sebe, své rodiny, své rodiče, prarodiče i své děti, protože i děti mohou onemocnit. Pane doktore, ještě se vrátím k té první otázce, ve které jsme se bavili o těch opatřeních. Přijdou vám opatření, která nastavili praktičtí lékaři nebo oddělení nemocnice smysluplná? A jaká ta opatření vlastně jsou? Ano, tak my jsme tím, že jsme centrální sdružení republikového dosahu, tak respektujeme doporučení našeho celostátního výboru, který kontaktoval na toto téma i profesora Primulu. A doporučení pro praktické lékaře je takové, že bychom měli prakticky znepřístupnit do jisté míry své ordinace. To znamená, není úplně volný přístup do ordinací. A pacienti by měli podle stavu kontaktovat ordinace telefonicky a podle toho s nimi bude zacházeno. A snažíme se většinu těch problémů řešit elektronickou formou, to znamená psaním elektronických receptů a v případě potřeby neschopenek nebo karantén, což dneska je díky elektronické neschopence možno. V České republice se neustále diskutuje nad nedostatkem roušek a respirátorů. Setkal jste se vy přímo nebo některý z praktických lékařů s tímto problémem například při objednávání a jak se tento problém řeší? Takhle první týden byli lékaři, kteří neměli vůbec žádné ochranné prostředky, protože jsou prostě nedostupné individuálním způsobem dopravy. A po týdnu došlo k závozu určitého množství pomůcek ze strany státu cestou krajského úřadu. Takže my dnes máme k dispozici roušky N95, které by měly být snad na úrovni takřka respirátorů té druhé třídy, ale ty nemáme ani jeden.
U mojí první otázky jste se už možná o tom lehce zmínil, ale i tak se zeptám. Jaké změny jste vy ve vašich ordinačních dobách nastavil? A my jsme tu oficiální ordinační, já tu jsem po celou dobu ordinační doby, ale přístup pacientů máme omezen do 11 hodin i kvůli expozici personálu, teda a nás samotných. A popravdě v té době vyřešíme všechny ty neodkladné věci, se kterými musí pacienti přijít do ordinace. Ale já tu následně jsem a řeším vše po telefonu a není problém. A kdyby samozřejmě byl stav takový, že pacientovi bude špatně a nebude moci nám zajít, tak ho do 1 hodiny ošetříme, samozřejmě. Ale snažíme se omezit tu ordinaci na 3 hodiny denně. A co radíte vy jako odborník občanům? Jak by se měli chovat a jaká opatření by měli nastavit ve svých domovech? Tak doma opatření moc upravovat nemusíte. Je tady omezení vycházet, doma roušku nosit nemusíte, protože jste mezi svými. Doporučuje se změnit skladbu stravy, omezit tučné a sladké věci, víc teda sázet na zeleninu, ovoce, brát vitamíny a bez větší fyzické zátěže samozřejmě. A jak probíhá spolupráce s Chomutovskou nemocnicí? Takhle, já jsem tady jako předseda v denním kontaktu s primářem Šofrem, který má na starosti řešení otázky koronaviru v nemocnici. V nemocnici byla před vstupem zřízena takzvaná tirážní místa, která jsou na poliklinice a na bývalém plicním oddělení, takže každý pacient, který přijde do nemocnice, je testován, zda nemá teplotu, pokud potom teprve je vpuštěn do nemocnice. Další věc je, že všichni praktičtí lékaři v Chomutově, až na výjimky několika nemocných, slouží na lékařské služby první pomoci, která je teda dostupná denně v ordinačních hodinách a v sobotu, neděli prakticky po celý den, až do 8 hodiny večerní. Čili návaznost na nemocnici tady je a my spolupracujeme a bavíme se s vedením stejně jako s hygienickou službou, kde jsme v denním kontaktu. A já pak ty informace předávám kolegům. My jsme online na WhatsAppu, takže v rámci chatu já jim všechny nové informace okamžitě posílám. Takže pane doktore, jestli to chápu správně, vy jste ta hlava, která přebírá informace a předává je dalším lékařům? Přesně tak. Hlava nejsem, ale jsem prostě distributor informací a pokud vznikne problém, tak se snažím ho řešit s vedením nemocnice a s hygienou, abychom měli prostě stejné noty, aby 20 doktorů denně nevolalo do nemocnice nebo na hygienu, aby jsme byli sjednoceni. A když se něco nepovede, tak vyhubováno dostanu od kolegů já samozřejmě. Pane doktore, já moc děkuji za váš čas a přeji vám krásný zbytek dne. A my se nyní podíváme na krátkou reportáž s tiskovým mluvčím hasičů i policie, kterou pro vás připravil Marek Fotr. Dobré odpoledne, my jsme se se štábem vydali do krajského města Ústí nad Labem, kde se s námi spojil mluvčí hasičského záchranného sboru pro Ústecký kraj, pan poručík inženýr Lukáš Marvan. Pane poručíku, dobrý den. Dobrý den. Jaká preventivní opatření jste v rámci události COVID-19 přijali, a to konkrétně ve stanici na Chomutovsku? Tak na stanicích se přísně oddělila výjezdová část od té denní. Vše se pečlivě dezinfikuje a hasiči nosí ochranné pomůcky, to znamená ochranu dýchacích cest, respirátory. Záleží na druhu zásahu, kdy buď nosí respirátor nebo roušku, rukavice, ochranné brýle nebo respirátor, maska s filtrem, ochranné brýle, jednorázový protichemický oblek. No a pak jsou to ty požáry, kde se zasahuje v dýchací technice, tam jsou dýchací cesty chráněny už samotnou dýchací technikou. V této situaci jsou samozřejmě doslova k prasknutí i tísňové linky, konkrétně tedy tísňová linka 112, nebo aspoň byla. Já jsem vyčetl z údajů, že do 30.3. přijala tísňová linka 112 1653 hovorů, které se týkaly jen koronaviru. A bavíme se o té lince, která přijímá Ústecký kraj. Už se něco změnilo? Jsou to sice jenom 4 dny, ale je ten pokles nějak evidující? Tak to byl počáteční nápor, kdy
Skutečně těch hovorů bylo tolik, my jsme je přepojovali na zdravotnickou záchrannou službu a hygienu. V současné době, kdy už fungují specializované linky na koronavir, ten nápor poklesl. Hasičský záchranný sbor se taky podílel na převozu turistů ze zahraničí. Já vím, že ústecké jednotky nebo jednotky z Ústeckého kraje jeli do sousedního Německa. Posílali jste někam i autobusy nebo hasiče z Chomutova? Netýkalo se to hasičů z Chomutova. Na berlínské letiště a na letiště do Frankfurtu jel několikrát náš evakuační autobus, který je dislokován na stanici Louny. Co se týče ochranných pomůcek, nedostatek ochranných pomůcek, tak to je problém, který je celoplošný. Dotklo se to nějakým způsobem i vašich jednotek, konkrétně tedy opět jednotky, která je v Chomutově? Tak v té první fázi my jsme si vystačili s tím, co jsme měli, a v těch dalších fázích už čerpáme z těch dodávek, které jsme dostali, takže máme ochranné pomůcky. Já vám děkuji, ještě na závěr bych vás poprosil, co byste vy sám za hasiče doporučil a poradil našim divákům. Tak v této době bych doporučil, aby se chránili lidi, aby dodržovali všechny hygienické předpisy tak, aby se nenakazili. Já vám děkuji. Pevné zdraví, mnoho sil vám i vašim kolegům. Děkuji. To byl mluvčí hasičského záchranného sboru Ústeckého kraje, pan poručík inženýr Lukáš Marvan. Aktuální informace o práci hasičů Ústeckého kraje v době koronaviru naleznete na www.hzsoul.cz. V rámci předchozího rozhovoru s mluvčím hasičského záchranného sboru pro Ústecký kraj jsme se přesunuli i na ředitelství policie České republiky, kde jsme se spojili s tiskovou mluvčí majorem inženýrkou Janou Slámovou, které jsme se zeptali také na pár otázek. My se nyní už nacházíme v budově krajského ředitelství policie České republiky pro Ústecký kraj a vedle mě je tisková mluvčí paní majorka Jana Slámová, jestli to říkám dobře, dobrý Říkáte, den. Dobrý den. Zeptám se, pod územní odbor Chomutova spadá celkem 10 základních oddělení. Jaká opatření jste vůbec na těchto odděleních přijali jako policie České republiky? Abychom byli schopni plnit úkoly policie České republiky, musí být zachována akceschopnost našich útvarů. To znamená, že běžný výkon služby je upraven tak, abychom minimalizovali riziko nákazy mezi jednotlivými příslušníky a stejně tak i mezi občanskými zaměstnanci. Stejně tak jsme omezili i kontakt policistů s veřejností při řešení běžné každodenní agendy. Ale tady si dovolím upozornit, že každodenní úkoly policie České republiky tímto nejsou dotčeny. Vy už jste na tu moji další otázku vlastně trošku navázala. Přeci jen policisté přijdou do kontaktu s lidmi 24 hodin denně, nepřetržitě. Chrání se dostatečně policisté před případnou nákazou virem COVID-19? Všichni policisté našeho krajského ředitelství jsou vybaveni ochrannými prostředky a tyto ochranné prostředky jsou povinni v maximální míře používat. Krajské ředitelství disponuje dostatečným množstvím ochranných prostředků a tento materiál je také průběžně doplňován. Ochranné pomůcky policisté užívají podle aktuální situace v místě služby s maximální obezřetností a odpovědností, která z nouzového stavu pro ně plyne, stejně tak, jak pro celou veřejnost. Územní odbory, které jsou na Chomutovsku, tak pod ně zároveň spadají i hraniční přechody. Ty hraniční přechody jsou tam celkem 4, já je tady mám vypsané. Jsou to hraniční přechody na Hoře svatého Šebestiána, potom taky ve Vejprtech, v Kálku a Českých Hamrech. Protože je celkově známo, že policistů je v České republice nedostatek. V Ústeckém kraji je to okolo 300. Jaká ta situace vůbec na těch hranicích je a jak to tam personálně zvládáte? I přestože krajské ředitelství se potýká s nepříznivou personální situací, jsme povinni plnit úkoly, které souvisejí jak s běžným výkonem služby, tak i úkoly, které jsou uložené nařízením vlády v době nouzového stavu. Abychom zajistili plnění těchto úkolů v plné míře, museli jsme posílit výkon služby, ale jsme schopni přesouvat síly a prostředky pro potřeby policie České republiky. Pokud se budeme bavit o těch konkrétních úkolech, které policie České republiky plní, můžete nám je vyjmenovat? Jsou to dva úkoly.
Je to ochrana státní hranice, kdy se snažíme zabránit neoprávněnému překročení státní hranice. A pak dále policisté kontrolují osoby, které mají výjimku z překročení státních hranic, a to jsou takzvaní pendleři. A potom dohlížíme na dodržování všech nařízení přijatých v době nouzového stavu. To znamená omezení volného pohybu, zákaz pohybu bez ochranných prostředků, zákaz maloobchodního prodeje a také se podílíme na kontrole dodržování karantény. Paní mluvčí, já vám děkuji za tento krátký a zároveň vyčerpávající rozhovor. Zeptám se ještě vás, co byste vy našim divákům poradila, popřípadě co byste jim chtěla sdělit za policii České republiky? Já bych tuto příležitost využila, pokud je to možné, abych poděkovala všem lidem, kteří nám zachovali v této náročné době přízeň a kteří nás i materiálně podpořili. Děkuji jim za tuto materiální podporu, kterou se nám rozhodli věnovat. Vlastně pomáhají všem těm, kteří stojí v první linii, a to jsou naši policisté. My vám taky děkujeme, jak policistům, hasičům, tak samozřejmě i záchranářům. Zkrátka všem, kteří stojí, jak jste říkala, v první linii. To je mluvčí policie České republiky krajského ředitelství Ústeckého kraje major Jana Slámová. Pro více informací o postupech policie České republiky v Ústeckém kraji sledujte webové stránky www.policie.cz/ústecký-kraj. Děkujeme za reportáž a také děkujeme za vyjádření tiskovým mluvčím hasičů i policie. Protože nynější doba je náročná nejen pro nás, ale i pro seniory a lidi v nouzi, připravili jsme si zde pár kontaktů, které by se mohly těmto lidem hodit. Pokud některé takové znáte, předejte jim prosím tyto kontakty. Na závěr jsme se ještě telefonicky spojili s ředitelkou krajské hygienické stanice Ústeckého kraje, s paní Lenkou Šimunkovou. Paní Šimunková, slyšíme se? Ano, ano. V jak velké míře testujete potenciální nakažené a jak dlouho již testování probíhá? Tak těch testovaných každým dnem je 20 až 30 osob. Testujeme už 3 týdny. Jak velkému náporu v dnešních dnech krajská hygienická stanice čelí? Ten nápor je poměrně velký. Není to jenom o tom, že musíme vlastně kontaktovat osoby, které byly v riziku výskytu onemocnění, buď cestovali v zahraničí, nebo se přímo setkali s nemocným. Vyhledáváme jejich rodinné kontakty, kontakty z práce, kontakty z nějaké aktivity sportovní a podobně. A případně kontrolujeme dodržování karantény, ale nejvíc nás asi zatěžují každodenní telefonické dotazy. Dá se říct, že jsou to i dotazy, které na věci, které lze bezpečně zjistit na webových stránkách, ať už našich, nebo ministerstva zdravotnictví, a nebo třeba i z médií, z televize a z dalších prostředků. To je určitě pro všechny důležitá informace. Moje další otázka. Jak je vám stát nápomocen? Tak nám nápomocen je, nebo vlastně dostali jsme jednak příkaz hlavní hygieničky státního tajemníka ve zdravotnictví, že můžeme všechny další úkoly, které my vykonáváme, můžeme odložit, a teď vlastně celá hygienická stanice se věnuje především výskytu onemocnění COVID-19, a pak děláme už jenom ty další nejnutnější věci preventivního dosudu. A kontroly, které my jinak běžně děláme, tak ty jsme odsunuli až na dobu, kdy bude po epidemii. Moje poslední otázka, jak by se měli občané s podezřením na nákazu zachovat, respektive jaký je vámi doporučený postup? Řekla bych, že nejenom občané s podezřením na nákazu, nebo respektive ti, kteří, to mluvíte vlastně o těch, kteří jsou v karanténě, tak ty musí zůstat doma, nesmí se stýkat s nikým ze zaměstnání, ze školy a tak dále, musí dodržovat pravidla, co se týká osobní hygieny. Pokud potřebují nutně třeba vyvenčit domácí zvíře, tak jenom co nejkratší vzdálenosti od domova v době, kdy ostatní moc nevychází, a v případě, že se s někým potká, tak se otočit prostě a odejít zase domů.
Paní Šimunková, já vám moc krát děkuji za rozhovor a přeji vám pěkný zbytek dne. A to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy příště. A sledujte nás na sociálních sítích. Přeji pěkný zbytek dne.